Je to skvělé, je to skvělé. Tak, přátelé, výborně, vypadá to, že jsme nějakým způsobem online, že už to začalo, začalo rozbíhat. A teď jenom potřebuju po někom, ať už z publika, nebo přímo od vás, jestli jsme online a v té správné skupině, protože občas se stane, že to člověk natáhne někam jako jinam. Já tak jsem jenom poprosím skupiny. O potvrzení, že vysíláme správným směrem a správné, do správné skupiny. Nevysíláme někam jinam, protože... Já to tady vidím. Vidíš to tam, jo? Takže normálně fungujeme a máme sice zpoždění, jako kdyby, ale jinak pohoda. Super, jo, jsme vidět. Výborně. Tak, přátelé, já vás zdravím všechny za svýma obrazovkama. Zdravím vás, dneska je středa, 9.2. Máme naplánovaný meeting zase jednou online skupinový coaching. Je v podstatě únor, takže tento rok máme druhé takovéhle setkání. A máme před sebou nějakých třeba 59 minut, které bychom rádi zodpověděli pár otázek, které jste nám posílali v průběhu teďka posledního měsíce. A zkusíme se k ním jakoby vyjádřit a zkusíme vám dát nějaké tipy, triky, možná nějaké nápady, podněty, zkušenosti, pozdílet prostě věci, které nějakým způsobem jsme prožili, viděli, slyšeli. A třeba vám to nějakým způsobem jako pomůže. A samozřejmě, když byste potřebovali s něčím konkrétní pomoci, tak můžete se nám samozřejmě ozvat, můžete se přímo přihlásit k nám skrze Messenger nebo přímo napsat do skupiny, protože v podstatě ta skupina Cashflow, do které momentálně vysíláme, tak je součástí mentoringového programu, který pomáhá lidem rozjet si něco svého a posunout se v životě kupředu. A to znamená, jestliže vy osobně hledáte nějaký způsob, jak si třeba rozjet své podnikání, nebo jak začít investovat, nebo prostě jak se posunout v životě kupředu, jak se dostat k osobnímu rozvoji, jak mít svého osobního mentora, tak to může být něco, co vám může velmi hodně pomoci a třeba i kompletně změní váš vlastní život. To je asi tak k úvodu vše. Já tady mám spolu se sebou další kamarády, přátelé, mentory, kteří mi pomáhají s tímhletím vysíláním. A v každém případě každý jeden z nás se v průběhu prostě těch nějakých 58 minut vyjádří na dané téma otázky, kterou máme v podstatě jakoby připraveno. To znamená, já si myslím, že můžeme začít. Já tímto předávám možná i trošičku slovo, když byste něco chtěli říct na úvod, pozdravit třeba své publikum, tak můžete, takže z mé strany dneska v tuto chvíli, pro tuto chvíli všechno a předávám slovo komukoliv, třeba Přemkovi. OK, tak vítám všechny, co jsou součástí tohle streamu. Pro ty, kteří nebyli vlastně ten předminulý týden, kdy jsme dělali tohle setkání poprvé, tak v krátkosti o mě. Součástí mentoringového programu jsem rovněž nějakých 5 let. Funguji jako obchodník u softwarové společnosti. Vedle toho podnikám, mám rozjetý podílnictví v jednom komerčním sektoru, ale zároveň vedle toho se snažím budovat síť na internetu v rámci mezinárodní platformy. Tak asi jenom v krátkosti ke mně. Super, děkuji Přemku. Marku? Já vás také zdravím všechny a je mi ctí, že tady můžu být s váma. A doufám, že jste nadšený. Já jsem se na toho setkání hodně těšil, takže... Tam, že vám trošku předáme taky nějakou tu pozitivní energii tady. Kdo mě neznáte vlastně z minula, tak moje jméno je teda Marek Švácha a na té vlastně podnikatelské platformě taky působím nějaký 2 roky přibližně. A krom toho pracuju jako ve svém pracovním životě jako obchodní zástupce pro společnost O2, že v podstatě prodejce. A to asi za mě všechno. Zdravím teda všechny, co jste ze záznamu. Doufám, že tady společně užijeme. Rozhodně. Děkuju, Marku. Indro? No, já teda v tuhle chvíli moc se představovat nemůžu, protože v podstatě já teď, co mám jako klasické zaměstnání, tak vím, že budu končit v tuhle chvíli, nevím, jestli budu přecházet na jinou pozici, nebo jestli budu úplně bez zaměstnání. Takže si myslím, že já budu pro lidi zajímavá tak za měsíc, jak vlastně si znova uspořádám vlastně celý život. Super, super, perfekt, děkujem. Zdeňku? Tak, já vás také zdravím, jmenuji se Zdeněk Matějka, jsem z Chrudimi, v mentoringovém programu jsem zhruba 6 let
A jinak, co se práce týče, tak podnikám v sociálním podnikání konkrétně, že vlastně mám přepravu seniorů tady v Chrudimi a teďka už konečně za těch 6 let se to podařilo nějakým způsobem rozjet a stabilizovat. Superka, děkujeme, paráda. Já se možná taky představím, moje jméno je Robert Slovák, já v podstatě pohybuju se v osobním rozvoji, v coachingu, mentoringu. Už to bude skoro, no, v roku někdy 2008 jsem začínal, tuším, takže to už bude kolik, 14 let, to správně počítám, něco v tomhletom smyslu, takže už mám něco jakoby za sebou, trénuju hodně, hodně mentoruju lidi, jsem každý den v kontaktu s lidmi, kteří si třeba chtějí něco rozjet, pomáhám lidem v podstatě investovat, pomáhám lidem z hlediska komunikace, prodeje, protože hodně třeba vedu jakoby tréninky, školení v korporátu a tak dále. Takže jestliže tyhle ty věci třeba řešíte a chtěli byste se ve své kariéře posunout dál nebo prostě si rozjet něco svého, tak můžeme dát slovíčko a uvidíme, co z toho vzejde pro nás oba. V každém případě pojďme asi rovnou do těch našich otázek, které máme připravené. Takže já tady hnedka dám do začátku v podstatě do pléna takovouhle otázku, která bude směřovat přímo na Jindru, protože to je otázka, která já k tomu sice můžu nějaké věci říct, ale myslím si, že Jindra je mnohem víc povolanější, protože Jindra za svůj život vychovala nějakých 6 dětí, 3 jsou z toho už úplně jako dospělé, mají své rodiny a 3 teďka nějakým způsobem, tuším, se pohybují někde základní škola, možná už ten jeden z těch 3, z té druhé várky těch 3, tak je teďka někde možná už na střední škole, jestli vzpomínám správně, nebo možná ještě není, těžko říct, pana nám Jindra určitě řekne. Ale je tady otázka, která je přímo na tělo a ta otázka zní. Zajímalo by mě, jestli máte mezi sebou maminku s dětmi, která přitom podniká. Stála bych o tipy, jak si například věci lépe zorganizovat. Jak to zvládat v rozjezdu podnikání, pokud začínám na mateřské s malými 6 až 12 měsíčním dítětem. Takže jestli, Jindro, se můžeš zhostit tohoto a já pak třeba řeknu svoji zkušenost. Já se přiznám, že co jsem objevila tu otázku, tak o ní přemýšlím a myslím, že bych zabrala klidně celou hodinu i víc času. Upřesním, nejstaršímu synovi je 33, nejmladšímu bude 11 teď v nejbližší době. Takže opravdu těch zkušeností s dětma je velice mnoho. A prvním tím typem je, když už jsou děti teda takhle starší, tak samozřejmě zapojit. Jestliže je v rodině miminko těch 6 až 12 měsíců, tak je potřeba zapojit rodinu. Jestliže prostě je paní vdaná, tak je potřeba naučit manžela, aby prostě v určitý čas, kdy se paní věnuje podnikání, tak prostě byl tatínek na plný úvazek a prostě nevyžadoval společnou péči o to miminko. Takže vlastně první je zorganizovat si rodinu jako takovou, jo? Protože je to vyloženě o organizaci času. Pokud je paní samoživitelka, tak buď najít někoho v rodině, já nevím, svoji maminku, sousedku, nějakou kamarádku se stejně velkýma dětma, prostě zajistit si tu pomoc z okolí a třeba ani se nebát jít do toho, tu výpomoc si zaplatit, protože vlastně to podnikání, jestliže se rozjede a když se tomu člověk věnuje, tak se opravdu rozjede, tak prostě tu, řeknu, chůvu vlastně zaplatí. Jo, a já teď trošku složím poklonu Robertovi, je potřeba najít si mentora, který pomůže s tou částí toho rozjetí biznisu a já, protože Robert mě vede nějakých 11 let, ne-li už 12, a má teda se mnou velikou trpělivost, takže si myslím, jestliže člověk má takhle úžasného mentora, tak prostě zvládne všechno. Super, děkuji, Jindro. Víte co, já přidám možná ještě trošku svůj vlastní jakoby pohled, protože já když jsem v podstatě začínal jako podnikat, tak mám zkušenost s tím, že jsem v podstatě byl nějakou dobu na otcovské dovolené v podstatě, nebo prostě mateřská dovolená pro otce. A moje žena v podstatě, my jsme se přestěhovali do Anglie a moje žena vlastně měla tam přichystanou vlastně práci, kterou měla jakoby zabezpečenou, ale potřebovali jsme se starat o v podstatě ročního syna v té době.
Jo, takže já jsem byl nějakou dobu jakoby s dítětem doma a byla to zajímavá zkušenost, takže jsem občas jakoby i schopen reflektovat právě na tu zkušenost mnohých dám, mnohých žen, protože prostě často mnozí lidé jako většina chlapů nemá tuhletu jakoby zkušenost, takže se někde jakoby pohybuje třeba jakoby v zaměstnání a moc není jako s dětma doma. Ale já jsem tu zkušenost jakoby měl a bylo to prostě požehnáním, protože v podstatě já třeba co jsem dělal, jsem musel přenastavit si v podstatě svůj rozvrh, protože jsem jako zjistil, že ten můj kluk, to moje dítě v podstatě spálo nebo vstávalo někdy kolem 6. 7. hodiny, někdy půl 7. 7. nebo něco takového. A já jsem chtěl v podstatě udělat něco jakoby předtím, než ono vstane. To znamená, v podstatě nastavil jsem si budík třeba na půl 6., na 5. a v podstatě v té době, kdy ještě bylo doma ticho, byl tam klid, nebylo potřeba se o ty věci jakoby starat, tak jsem měl možnost v podstatě něco málo udělat. Já jsem v té době hodně psal knihu, kterou jsem potom vydal a víceméně měl jsem na to ten prostor, kdy prostě bylo ticho doma a já jsem ty věci mohl řešit. Potom jsem vzbudil syn, takže jsem se potřeboval starat o něj, ale zase byla to nějaká jako chvilková událost, kdy prostě potřeboval najíst, potřeboval pořešit nějaké věci a pak si třeba nějakou dobu hrál, jo, třeba půl hodiny, hodinu mě nepotřeboval, takže já jsem zase mohl na tu půl hodinu, hodinu se věnovat nějakým svým věcem. Pak jsme šli třeba ven kolem 10. hodiny, někde na houpačky, někde do parku, někde, kde prostě to bylo takovým způsobem, že musel jsem ho nějakým způsobem jako pozorovat, měl jsem možnost se tam bavit třeba s druhýma lidma, měl jsem možnost se nějakým způsobem vzdělávat, třeba četl jsem knihu, poslouchal jsem nějaké jakoby nahrávky, ale nebylo to tak, že by byla po mně vyžadována jako 100% koncentrace, pokud jsme třeba nehráli fotbal nebo prostě něco takového. To, jak jsem to udělal, jsem to přizpůsobil, protože potom kolem 12. hodiny jsme šli domů, já jsem prostě uvařil nějaký oběd, najedli jsme se a tuším kolem 1, 2 nebo 2 hodin šel prostě jednoduše spát a pak mi spál třeba 3 hodiny do 5. hodiny a já jsem do ty 3 hodiny na to, abych začal věci tvořit. No a pak vlastně přišla kolem té 5. hodiny žena a já jsem měl možnost vlastně předat ty věci a mohl jsem si hledět jakoby svého. Neříkám, že to není náročné, protože to bylo náročné a je potřeba možná do sebe naházet nějaké jako doplňky stravy, které vám pomůžou prostě být zaměření, koncentrování, mít jako jistou energii a být produktivní v té době, protože ono to není jednoduché, prostě řešíte dítě a řešíte něco, ale nějak se to dá většinou jako poskládat, když najdete ten správný rozvrh, co tomu dítěti jako sedí a vlastně to obtočíte, ten životní styl kolem těch jeho nějakých jakoby potřeb. A to jsme vlastně takhle jako dělali a třeba do 10, do 11, do 12 jsem prostě jednoduše pracoval. Jo, pracoval jsem na počítači, pracoval jsem z domu, pracoval jsem přes internet, pracoval jsem s Facebookem a tak dále. Takže tyhle ty věci jsem v podstatě jako by dělal a pak se šlo prostě spát. Jo, takže žádná televize, žádné, já nevím, nějaké věci, na to nebyl prostě čas, nebyl na to prostor. Televizi už jsem měl hodil před x desítkami let skoro už. A prostě věnoval jsem se tomu podnikání, takže to si myslím, že je asi ta odpověď, která může být pro vás nějakým způsobem jakoby zajímavá, protože když vezmete, nebo podíváte se na to, jak to vaše dítě jako spí, funguje, potřebuje jíst a tak dále, tak tam najdete nějaké časové sloty, ve kterých se dá něco udělat, ale musíte být jako kompletně zaměřená. Jo? Nejde to udělat pak, když je prostě se zabýváte milionem věcmi. Ne, musíte vědět, co přesně chcete udělat. Musíte mít cíl, musíte mít zaměření, musíte prostě vědět, co danou chvíli, i kdyby to mělo být hloupých 20, 30 minut, 40 minut, 50 minut, co v ní chcete udělat. Musíte si to rozvrhnout dopředu. Nemůžete přijít do toho časového slotu, kdy máte jako něco tvořit a najednou si říct, co budu dělat. A 15 minut přemýšlet o tom, co budete dělat. To nebude fungovat. Ale když přesně, naprosto konkrétně víte, co chcete vlastně udělat, co chcete vytvořit, na co se chcete zaměřit, tak ten mozek to zvládne. Náš mozek je naprosto dokonalý nástroj k tomu, aby dosáhl čehokoliv, čeho vy chcete. Takže mít to zaměření, mít tu intention, jo, ten záměr, vědět přesně, cíl, konkrétní být. A pak jste i ve 20-minutových slotech jste schopni dosáhnout něčeho. To je asi moje odpověď. Je k tomu ještě něco, co by kdo chtěl dát? Pardon. Já bych se k tomu rád vyjádřil, ale vzhledem k tomu, že mě poslouchá moje polovička, to bych možná potom mohl dostat přes prsty, takže radši se vyjádřovat nebudu.
To byla diplomatická odpověď, vyloženě, Přemku. Super, super, fajn. Dobrá, takže asi můžeme pokročit k další otázce. Jestli k tomu není další nějaká rozvíjící otázka, tak asi k tomu nebudeme mít teďka jakoby dál říct. Když tak napište do chatu, kdybyste si tímhle s tím chtěli ještě pomoct. Tak, já tady mám teďka druhou otázku, která je taková fajn a nechám na každém z vás, kdo by se k ní chtěl nějakým způsobem jako vyjádřit, protože ta druhá otázka, co tady máme, tak je, zda jsme někomu pomohli k dosažení svých cílů. Jo, předpokládám, ta otázka je takhle jako napsaná, takže předpokládám, že asi skrz mentoringový program, a nebo možná ani ne přes mentoringový program, ale prostě obecně v životě, jestli třeba vy konkrétně jste třeba někomu pomohli dosáhnout nějakých cílů, protože prostě vím, že třeba tak jednak Indra je zasloužená maminka a třeba Zdeněk je zasloužilý scout, takže tam si myslím, že se to může taky nějak se jako potkat. Takže dávám to do pléna zase tuhle otázku, takže kdo chcete se toho zhostit, tak samozřejmě můžete. Tak já se teda pokusím k tomu něco říct. Super. Já jsi říkal, že jsem scout, takže v podstatě 15 let jsem se aktivně věnoval dětem a samozřejmě tam zazní občas i něco, nějaké potřeby, takže navíc já jsem taková personalita, že když prostě vidím, že někdo něco řeší, má nějaké potíže, tak se snažím pomoct, takže nevím, jestli jsem úplně pomohl někomu ke snu jako takovýmu, ale určitě jsem hodně lidem pomohl vyřešit nějakou situaci. Jo, takže asi takhle, jestli to stačí pro tuto chvíli. OK, Zdeňku, a můžeš třeba vzpomínat na nějaký konkrétní příklad, jestli někomu takhle třeba pomohl, eventuálně, jestli je to možnost sdílet třeba? Mhm. Vybavuješ si něco? No, napadá mi mě jedna konkrétní situace. V podstatě kdo mě zná, tak ví, že teď už to budou asi 2 roky, že žiju s přítelem, s Robinem, někteří z vás ho znáte. A on byl v takové situaci, kdy v podstatě, ačkoliv je to velmi mladý člověk, tak kdy byl v podstatě na hranici života a smrti a věnoval jsem mu hodně času a úsilí a myslím si, že věřím tomu, že se mi podařilo ho nějakým způsobem stabilizovat a hodně mu pomoct. Takže tím chci říct to, že když člověk má vytrvalost a má nějaký cíl a zatím si jde, třeba v tomhle případě prostě pomoct někomu, kdo vám za to stojí, tak prostě se to dá a dá se to skloubit i třeba s ostatním životem, s nějakým tím podnikáním. Jak jste tady před chvílí mluvili o těch dětech. Takže asi takhle, nebo jestli k tomu máš ještě nějakou otázku. Super, v pohodě. Děkuji, Zdeňku. Já bych měla. Protože mně se podařilo v podstatě dávno předtím, než jsem přišla k mentoringovému programu, vlastně jednomu člověku vlít toliká důvěry ve své vlastně schopnosti, možnosti, že si splnil sen a uspořádal vlastně taneční večer. Nevím, jestli to byla přímo diskotéka, ale prostě měl ten sen prostě uspořádat taneční večer. Vlastně díky tomu, jak jsem s ním mluvila, jak prostě jsem v něj věřila, že to prostě dokáže, tak vlastně byly 2 v odstupu asi měsíce. Bohužel mezi tím teda poslouchal lidi další kolem, kteří prostě stejně se ti to nerozjede, jo, stejně prostě na tom proděláš kalhoty. Takže bohužel víc věřil většině těch, kteří mu dávali ty negativní podněty. Myslím si, že kdybych v té době znala mentoringový program a navázala ho na něj, že by prostě dokázal to rozjet a být úspěšný i nadále. Jasně. A je to o té důvěře a je to o tom, komu se rozhodneme naslouchat. V každém případě,
Z hlediska toho dosažení těch cílů jako takových, já jsem měl spoustu lidí, se kterými jsem v podstatě konzultoval, mentoroval a všiml jsem si jedné jakoby věci. Ono to není čistě jenom o tom mentorovi nebo konzultantovi nebo kouči, který má třeba nějaké ty indicie nebo má nějaké jako zkušenosti, ale je to taky zejména o tom, co vlastně ten daný klient nebo prostě ten mentorovaný vlastně chce dosáhnout a kolik toho je ochoten udělat. Protože pokud prostě si nastaví cíle se svým mentorem a není ochoten je držet se jich, tak to v podstatě je hodně složité z hlediska toho mentoringu jako takového, jak vlastně toho člověka jakoby donutíte. Takže to není úplně reálné. Takže dosažení cíle je potřeba, aby ten jednotlivec, který vlastně je ve skutečnosti jako mentorovaný, byl ochoten se nechat vést a byl ochoten skládat účty tomu člověku, který ho v podstatě jakoby vede. Jo, takže to je určitě důležitá součást té otázky jako takové. Pomoct je velmi snadné, protože je to prostě o znalostech, o dovednostech, o zkušenostech, o předání nějakého know-how, které prostě jakoby má člověk, který aktivně něco podniká, aktivně nějakým způsobem něco rozvíjí. Takže tam je určitá knowledge base, tam jsou nějaké dovednosti, tam jsou nějaké zkušenosti. Ale taky to souvisí s tím, že ten mentorovaný musí být ochoten nechat se vést a musí se být ochoten nechat se vést jakoby dlouhodobě. Protože když se jenom nastaví cíle a mentorovaný prostě udělá jenom pár kroků a pak to vzdá a nechá toho, tak není možné dosáhnout cíle jako takového. Protože většina těch hodnotných cílů trvá nějakou delší dobu, než se v podstatě jakoby zrealizují. Jo? Takže to je potřeba, že uvědomit si, že to je dvoustranná silnice. Jo, nebo prostě obousměrná silnice. To není jenom o tom, že mentor za vás udělá nějaký cíl, nebo že když budete mít mentora, tak najednou prostě všechno se vám podaří. Ne, budete procházet problémy, budete mít těžkosti, budete mít pochybnosti, budete mít strachy, budete mít lidi, kteří s vámi nebudou jakoby souhlasit. A ten mentor je v podstatě takový jako, já nevím, přístav bezpečný, kam se máte možnost vracet, kam máte možnost zajít, získat, nabrat novou energii a ve skutečnosti máte možnost znovu se pustit na té cestě, kam chcete dojít. A když máte toho mentora, tak je to mnohem pravděpodobnější, že toho svého cíle dosáhnete. Důvod? Protože většina lidí prostě si stanovuje různé cíle, různé sny, mají různé touhy, mají různá přání, ale jak prostě prochází životem, tak toto jejich zaměření se ztrácí. Jo, něco se stane se život a oni toho cíle nedosáhnou, protože nejsou zaměření, disciplinovaní a vytrvalí. A ten mentor pomáhá na té cestě znovu natchnout pro ty sny, pro ty cíle, znovu načerpat energii, udržet se na stopě, udržet se na cestě. Takže je to, v tomhletom pohledu je to jednodušší, protože většina lidí tohle to prostě jednoduše přirozeně nemá. Jo, pro mě je to možná stejnější, já jsem neuvěřitelně disciplinovaný, ale většina lidí prostě není. Většina lidí prostě vzdává věci. Jo, z toho vychází statistiky, prostě 6 týdnů po Vánocích, po Silvestru, kdy si lidé stanovujou často nějaké jakoby cíle, sny, věci, co by chtěli ten rok dosáhnout, jdou do posilky, chtějí zhodit, chtějí přestat kouřit, chtějí přestat pít alkohol, chtějí si zlepšit vztah, něco, cokoliv, tak během 6 týdnů, na to zapomenu, během 6 týdnů se stane život. Něco se jim přihodí. Život jim hodí klacek pod nohy a oni prostě jako přestanou. Protože hele, život se děje každému z nás. Cíl není jednoduché dosáhnout, protože život. Ale tak to prostě je. A záleží na tom, co s tím uděláte. Jestli to vezmete ten klacek a zatopíte s ním, anebo se necháte zastavit. A mentor vám v tom může pomoct. Pardon za ten monolog. Nechám Přemek chce něco říct, možná Marek chce něco říct, nevím, tak popovídejte. Já bych na to možná navázal, řekl moc hezkých pár myšlenek a mě teď jako nějaký myšlenky vstaly. Já si tak jako vzpomínám vlastně na to, že jsem jednou slyšel, že vlastně kulturisti a lidi, kteří jako rádi chodí do fitka, tak mají vždycky pár týdnů v roce, mají jako leháro. Jo, a většinou to bývá vždycky těch prvních pár týdnů na začátku roku, protože když do toho fitka přijdou, tak si nemají šance zacvičit, protože si právě lidi říkají, a od toho ledna začnu. Jo, od toho prvního začnu. Jo, jo, a,
člověk jde do toho fitka a po dvou týdnech najednou jako zjistí, jakože jo, super, to je jako moc není. Najednou může rozpažit, že? Najednou může rozpažit. Přesně, jo. Jinak já, když jsem jako si připravil na tu otázku, co tady někdo položil, tak vlastně on položil takzvaně uzavřenou otázku. Jo? Tak pokud teda bych měl dbát a respektovat tu uzavřenou otázku, tak na to odpovídám ano. Ale pak jsem si říkal, že by možná přece jen jako stál za to se trošku rozvíst. Jo? Takže napadlo mě tady jenom pár myšlenek na základě, co jsi, Robert, ty říkal. Jedna ta myšlenka je ta, že když je žák připraven, tak učitel se vždycky najde. Jo? Protože mnohdy je to tak, že já sedím s nějakým člověkem, který se chce někam posunout a asi si úplně jako neuvědomuji tu situaci, že já tam nejsem od toho, abych ho někam dotlačil, protože mokrou nudli nepotlačíš, tak ten člověk si tam tak jako povyslně sedne, tak mi pomož teda, tak se ukaž, co mám dělat. Jo? A ono to tak úplně není, protože já... Neděláš nic. Přesně tak, a já tu svoji práci, kterou s těma lidma mám, tak spíš vnímám jako to, že i nějakým způsobem směruju a vedu na základě akce, který jsou oni ochotní podstoupit. Protože bez akce není reakce. A pokud já chci brousit nějakým způsobem diamant, no tak ale pro ně musím mít a ten diamant jako z té země jako vzít. Ale zase to nefunguje tak, že ten diamant vyzvednu a začnu ho leštit. Prostě krok po kroku to obrušu. Ale ten člověk, tak jak se to Roberte řekl, tak ten člověk musí být ochoten udělat to, na čem my se dohodneme. Protože pokud to neudělá, tak zkuste si uvařit špagetu a zkuste ji potlačit. Nemáte šanci. Nemáte šanci. Tak to jenom k tomu za mě. Super, děkuju. Ještě někdo? Má k tomu něco? Já asi ne. Každopádně teda, když bych měl navázat na Přemkovou odpověď, tak odpověď je ano. Taky, ale potom vlastně, když jsem koukal na ty naše otázky, tak my tady máme čtvrtou otázečku, jak vlastně několik nemovitostí. A to je právě jedna z věcí, které já jsem se jako věnoval jeden čas pracovně, jsem pomáhal lidem hledat tu vysněnou nemovitost pro ně. Tak pojďme na to, Marku. A když tak než začne mluvit, já bych ještě jeden úhel pohledu doplnila, jestli můžu. Okay. Protože jednou sešla jsem se s člověkem, kterému jsem v rámci mentoringového programu chtěla pomoct. A říkala jsem mu, že by bylo dobré, abychom si na to sedli i s jeho partnerkou, aby ona věděla vlastně, do čeho se pouští. A on mě řekl, jako co partnerce je do toho, co já budu nebo nebudu dělat. Takže jako docela bych, nebo prostě si myslím, když se člověk chce do něčeho pouštět a má partnera, měl by ten partner vědět, do čeho se pouští. Jo, je to, jenom prostě mě to připomnělo jeden případ. Děkuju, Marku, máš slovo. Bude to asi napomocné, protože když to doma nebude fungovat, tak stejně je úplně jedno, jaké máte cíle, protože to prostě rozhazuje celého člověka a celý život, takže jasné, dává smysl. Mm-hmm. Mám teda jako přijít na tu čtvrtou otázku, nebo klidně. Se k tomu jako dostaneme postupně? Klidně začni. Já jsem teda vlastně dělal v tomhle tom oboru jeden čas, jak teda ve finančním poradenství, kdy se vlastně nastavovaly nějaké cíle těch lidí, čeho chtějí jako dosáhnout finančně dlouhodobě. Hledali se jako cesty, jak se k tomu dostat postupně. Stejně tak jsem řešil s lidma, jo, někdo hledal svoji vysněnou nemovitost a já byl ten, kdo ji v podstatě hledal a kdo pak jako zprostředkovával to všecko okolo toho. A proto jsem i jako rád na jednu stranu za tu otázku, že tady máme, jak vlastnit několik nemovitostí. A to je jako dost zajímavá otázka, protože já sám nad tímhle už jako pár let přemýšlím, že bych samozřejmě to chtěl taky do budoucna. Vlastnit pár nemovitostí. Ale. Když si vezmeme trošku jako situaci na finančním trhu a jaký jsou průměrné platy v České republice a pak se podíváme na druhou stranu, kolik průměrně stojí jako nějaká běžná nemovitost, dejme tomu kdekoliv, jo, v Praze, tak jo, když se sejde teda dvoučlenná domácnost, která má nějaký, dejme tomu, nadstandardní příjem, tak jsou schopní skrz třeba nějakou hypotéku, samozřejmě musí si našetřit nejdřív těch 20% na základ, že banka vám nepůjčí plnou částku, že potřebujete mít vždycky 20% té ceny minimálně našetřenou někde v hotovosti, aby vůbec jste mohli žádat o tu hypotéku jako takovou. Každopádně
s tím, jakoby, jaký jsou teda podmínky, co se týče výdělků, tak já si myslím, že když si člověk nebo rodina pořídí jako jednu nemovitost, ve které budou potom sami žít, takže už to bude mít kliku, jo. Samozřejmě ty způsoby, jak potom se dostat k více nemovitostem, jsou taky možný, ale pak je potřeba teda hledat ty nemovitosti v lokalitách, kde stojí třeba méně peněz. Otázka je, jestli pak chcete vlastně jeden byt v Praze za, já nevím, 7 milionů a mít, buď ho třeba pronajmout a vydělávat na tom, já nevím, 20 tisíc, čímž si pokryjete většinu té hypotéky a někdo vám v podstatě zaplatí ten byt. Otázka je, kde budete bydlet, jo, mezi tím. Nebo si koupit 3 nemovitosti někde na Moravě, dám příklad, kde prostě ty ceny jsou samozřejmě nižší, ale i ten jako čistý zisk. Chceš něco naznačit, Marku, hele? Chceš ti něco naznačit? Vůbec ne. Mám rád všechny lidi ze všech stran republiky. I z Moravy. Jo, jenom ty ceny třeba jakoby jinde než v Praze jsou samozřejmě přívětivější. Takhle, když bych pak jako teda, aby jsme došli k nějakému rozuzlení, abych tady mohl mluvit 2 hodiny na tohle téma, tak s tím jako standardním příjmem, který se v zaměstnání vydělává, nevidím moc jako, dá se to, ale je to složitý. Protože já jsem zároveň odešel z tohle oboru, abych teda jako ukončil tady ten monolog, omlouvám se všem případně, tak právě proto, že jsem jako začal chápat, jak možnost si pořídit nějakou nemovitost nebo případně si vytvořit pasivní příjem jako pronajímáním nemovitostí, je věc, která je reálná pro člověka, který prostě má, dám příklad, 50 milionů navíc někde, který je schopný vzít a investovat je do nemovitostí, za to si koupit 8 bytů nebo nějaký činžovní dům, ten zrekonstruovat a pak ho pronajímat nebo prodávat jako po bytech. Jo? Takže takhle, pro mě, jako když to vezmu pro člověka, který nemá zrovna 40 milionů navíc u sebe nebo 30, tak nevidím způsob, jak si pořídit několik nemovitostí. Ale samozřejmě, bavili jsme se tady nějakým způsobem o podnikání a jsou způsoby, jak si v téhle době jako navýšit razantně to, kolik jako vyděláváme měsíčně. Mimo sportku, předpokládám. Mimo sportku, samozřejmě. Když si bavíme o budování nějakého podnikání jako takového nebo nějakého pasivního příjmu, dejme tomu, tak pak ve chvíli, kdy už budete mít nějaký nadbytek a budete schopný si odkládat stranou, tak do budoucna to může být jako reálný. Ale jo, pokud nemáte 30-50 milionů navíc v tuhle chvíli, který můžete investovat, koupit si 10 bytů, aby to navíc vás jako uživilo, tak bych se asi jako vydal jinou cestou a třeba nad tím jako nechal si to jako budoucí plán nějaký, ale na to je potřeba prostě jako vysoký kapitál, zjednodušeně. Tak, jo. Jak to budu dám? Nebo Jindra chtěla říct, povědej, Jindro. Já jsem jenom chtěla dodat, jestliže se člověk rozhlíží po nemovitostech, který stojí menší kapitál do začátku, tak hlavně dát si pozor na to, proč stojí míň. Protože není Morava jako Morava, vím jako o jednom baráčku, který byl na prodej na Jižní Moravě, akorát, že vedle byl sklípek a občas se v tom sklípku pořádali akce. Proto byl ten baráček hodně levný. Jasné. Hele, já mám nějaké zkušenosti s lidmi, kteří, mám kamarády, kteří takhle jakoby podnikají v podstatě, nebo prostě tvoří jakoby pasivní příjem. A každá ta situace těch lidí byla takovým trošičku jakoby způsobem zvláštní. Mám jednoho kamaráda, který je dneska čistě investor právě do těchto jakoby nemovitostí a tuším, že vlastní snad 100 nemovitostí. Jakože fakt jako dost. Jo? 100 bytů pronajímá v podstatě. Takže jako ten jeho měsíční příjem je docela zajímavý, ale on začal takovým způsobem, že vybudoval firmu, prodávali nějaké soláry nebo něco takového, vybudoval nebo vytvořil v tom obrovský jako příjem, obrat, měl hodně peněz a pak tu firmu střelil, prostě ji prodal. Jo, a najednou měl na ruce spoustu jako peněz k tomu, aby prostě mohl nakoupit právě ty první nemovitosti, které mu začaly tvořit prostě to cash flow, začaly mu dávat ten pasivní příjem a on potom mohl jít do banky úplně jako s jinou situací, protože prostě měl nějaké nemovitosti přímo nakoupené, přímo to kupoval jakoby jako za hotové,
ale samozřejmě na nějaký asi půjčoval. Jo? Takže prostě měl jinou situaci, měl tam dost peněz a měl možnost v podstatě udělat to, že tam mohl zastavit nějaké ty nemovitosti a tak dále. Jo? Takže ta situace nebyla úplně jakoby, jak to má běžně jako člověk, jo? Takový nějaký běžný člověk, který žije v paneláku. Takže to je jedna taková situace. Jo? To znamená, vyděláte hodně peněz, pravděpodobně s nějakým jiným jakoby podnikání a pak se do toho jakoby můžete dostat. Druhá taková situace je, kamarádka v podstatě byla obchodní ředitelkou, možná ještě dokonce vlastně je, asi je vlastně, ještě není úplně na důchodu, ale ještě prostě funguje jako by obchodní ředitelka, ale tou obchodní ředitelkou už je neuvěřitelně dlouho, jakože už skoro 20 let, 25 let, něco takového, fakt jako dlouho. A to znamená, vydělává docela jako fakt zajímavé peníze. Je teda zaměstnaná, vydělává docela velké peníze a fungovala takovým způsobem, že vždycky koupila jako kdyby nějakou horší nemovitost v centru Brna, nebo ne úplně v centru, ale skoro v centru Brna, a tu nemovitost si zrekonstruovala a prostě nějakou dobu tam v podstatě jakoby bydlela, pak naspořila nějaké jakoby peníze navíc a vlastně koupila potom větší nemovitost, větší byt, do kterého se zase nastěhovala, prostě zrekonstruovala, jo, horší byt zrekonstruovala, nastěhovala se tam a bydlela. A vlastně ten předchozí svůj byt začala jakoby pronajímat. Jo, takže vlastně postupně se dostala k několika nemovitostem, ale není to tak, že by vlastnila 100 nemovitostí, to vůbec ne, ale tuším, že vlastně 3 nebo 4 nemovitosti, 3-4 byty, které pronajímá a které jí nesou jakoby pasivní příjem, ale k tomu je ještě jakoby zaměstnaná. Jo, to znamená vlastně zase, je to určitá jako situace toho člověka, který prostě je obchodním ředitelem, to znamená nevydělává úplně malé jakoby peníze, má dost na to, aby si prostě zaplatil hypotéku a tu hypotéku mu dají a v podstatě takhle postupným způsobem vlastně jakoby funguje. No a třetí takový jako případ jsem měl zase, nebo mám kamaráda, který dělal v bankovním sektoru přímo jako, tuším asi za přepážkou, nebo prostě přímo se zabýval hypotékama, tuším, nebo tak nějak. A tak znamená, dostával se nějakým jako možnostem s tím, že prostě koupil úplně jako vlastně nemovitost byt, který zase úplně kompletně zrekonstruoval, takže tam prostě fakt jako pracoval víkendy, dal do toho strašně moc času, strašně moc energie, v podstatě si sám všechno udělal, takže ho to vyšlo jakoby na minimum a ten byt začal v podstatě pronajímat. Jo, a měl to taky nějak spojené s těma hypotékama, kdy prostě on sám měl nějaké možnosti lepší, než se prostě na trhu dostávají, protože prostě jednoduše v té bance jakoby pracoval a prostě kdo pracuje v bance, tak má nějaké jako výhodnější jakoby hypotéky, než prostě běžně třeba se na trhu jakoby dostávají, protože tam má nějakou jako zaměstnaneckou slevu nebo něco takového. To znamená, jsou to takové jako 3 různé unikátní situace, ale vlastně neznám v uvozovkách normálního člověka, který by tohleto jakoby dělal, protože většina lidí si vezme hypotéku na svoji vlastní nemovitost, koupí si svůj vlastní byt, svůj vlastní dům nebo něco a v tom žijou, že jo, a platí hypotéku 8, 10, 12, 15, 16 tisíc korun třeba, nebo něco takového. A to je v podstatě jako to maximum, co můžou dostat, aby mohli sami bydlet v podstatě. Jo, takže kde vzít jako peníze na další hypotéku, no většinou to není úplně jako možné bez toho, aby člověk začal třeba ještě podnikat nějakým jiným způsobem, nebo začal dělat něco navíc, kde prostě ten příjem je vidět a na ten další příjem, kromě toho zaměstnání, které většina lidí má, tak dostane třeba ještě jako hypotéku, ale prostě musí začít dělat jakoby něco navíc, většinou. A pokud člověk má velký příjem, OK, dobře, tak možná druhou hypotéku ještě získá, ale už nezíská třetí, nezíská čtvrtou, nezíská pátou a určitě se nedostane ke 100 nemovitostem. Jo? Takže je to problematické právě, jak Marek říkal, s tím jakoby vysokým jako kapitálem, který je prostě potřeba pro koupit těch nemovitostí. A ano, nemá smysl kupovat nemovitosti na pronájem v rámci Prahy. To je prostě hloupost. Jo? To je potřeba se podívat do Litvinova, do Mostu, do Ostravy, někde, kde prostě jsou levnější bydlení, možná Kladno, může být tak jako zajímavé. A dívat se po tady těchto jakoby destinacích a tam se může něco jakoby, tam se něco může najít, ale pokud tu nemovitost budete kupovat na hypotéku, tak je to problematické v tom, že třeba, já nevím, i kdybyste měli třeba hypotéku, za hypotéku byste platili třeba, nevím, teď jsem to dobře počítat, 10 tisíc. A
víceméně váš nájemník vám dává, já nevím, 9, 10, 12 tisíc, tak jako někde jste v podstatě jako ztrátový a někde vyděláváte 2 tisíce korun. Jo, takže tam to není jako do nekonečná možnost jakoby natahovat. Tam je to prostě nějakým způsobem jako omezené, anebo je to velmi, velmi pomalé. Jo, takže já osobně bych se možná zaměřil víc třeba směrem k online podnikání nebo prostě nějakému jinému biznisu, kde třeba nemáte tak vysoký jako nezbytný kapitál, jak začít. Jo, protože prostě online podnikání stojí pár tisíc korun a můžete s tím začít a můžete fungovat a můžete jet. A ty reality mají hrozně nízkou návratnost, jsou hrozně jako pomalé a prostě vyžadují extrémně veliký jako kapitál, jo, do začátku podnikání. Takže je to skvělá představa. Vím, že o to píše Robert Kiyosaki. U nich to funguje trošičku jiným způsobem, než to funguje třeba na tom našem českém trhu, takže je to takové jako nevždycky všechny ty rady, které Robert Kiyosaki jako píše v těch svých knihách a on takhle jako zbohatnul, tak jsou uplatnitelné na našem trhu, ale prostě má to nějaké jakoby omezení a jako chcete si to sednout, možná zajděte si přímo rovnou do banky, kolik vám půjčí. Jo, a zvlášť, když prostě třeba řeknete, že chcete koupit nemovitost na pronájem, tak to není třeba o 20%, jak Marek říkal, ale je to o 30% třeba často. Že musíte mít 30% z té nemovitosti. To znamená, kdyby v Litvinově nebo někde tam v Mostě stalo byt 1,5 milionu nebo 2 miliony, 2 miliony, jestli vám to dobře počítá, tak 30% je 600 tisíc. Tak to potřebujete naspořit, abyste to měli a pak vám banka dá hypotéku a pak prostě máte nějaký jako příjem, když seženete nájemníka. Takže asi tady tímhletím jakoby způsobem. Robert, ještě můžu jenom doplnit? Nebo promiň, jenom, já chtěl jenom mluvit. Jasně, povídej Marku, v pohodě. Jenom poslední věc, ještě děkuju Roberte za doplnění. A jo, to jsme ještě přivedl teda na jednu myšlenku, vzít si byt na hypotéku a pronajímat ho. Teď ta hypotéka většinou je na nějakých 20-30 let, dejme tomu, aby to byla nějaká rozumná splátka. Za předpokladu, že tam budete mít nájemníka 30 let, který vám poctivě bude platit nájem a nezničí vám tam třeba něco, protože ty náklady na opravu a všechny tyhle věci jdou nakonec za váma. Takže určitě to jakoby reálný je, ale jo, to jsme i vlastně, když jsme se bavili s někým o pronájmu takhle s nemovitostí na hypotéku, tak se počítalo i s tím, že prostě 2-3 měsíce v roce tam ten jako nájemce v podstatě nebude, protože může odejít a než se najde někdo náhradní, jo, než najdete někoho spolehlivého, kdo bude jako ve skutečnosti fakt platit a bude tam žít dlouhodobě, to taky není jako úplně jednoduchý. To když už teda co bych doporučil, tak je vzít si, to si taky už říkal Roberte, když už tak si vzít hypotéku na nějaký starší byt, který je prostě, který je levnější, protože potřebuje rekonstrukci, zrekonstruovat ho za nějakou prostě minimální částku a pak ho prodat prostě s nějakým ziskem, třeba pár set tisíc. A pak si zavzít hypotéku, zkusit si vzít jiný a takhle postupně jakoby začít jednu nemovitost po druhý a určitě během jako pár let se dá dostat i k vícero nemovitostem. A to už bych radši šel tady tou teda cestou koupit, zrekonstruovat, prodat. Počkejte. Jo, to asi mluvilo dvakrát. Koupit, zrekonstruovat, prodat, protože s tím je mnohem méně práce a jestli myslím, že ten zisk je jakoby mnohonásobně vyšší a vrátí se vám to mnohem dřív, ty peníze. Jako v každém případě je to cesta na třeba 10 let. Jako. Nějak vlastně pár nemovitostí. A to se nebavíme o stovkách nemovitostí, ale spíš prostě o jednotkách nebo nižších jednotkách nemovitostí pro běžného jakoby člověka, který třeba nepodniká. Takže tak. Stačí to? Tak to? Asi. Máte k tomu ještě někdo něco? Já jsem víceméně chtěl říct to samé, co říká Marek, takže tady víceméně napadá mě ještě věc, že co se týče tý legislativní opory, tak ta legislativní opora je dneska dělaná primárně pro spotřebitele, takže pokud vy tam dáte nájemce, který se z nějakého důvodu rozhodne nezaplatit vám nájem, tak vymahatelnost toho nájmu v dnešní době, nebo respektive té dnešní legislativní úpravě, je velmi složitá. Nedej bože, když budete mít prostě v nájmu, řekněme, rodinu, která je třeba trošku třeba sociálně slabší, maminka s dítětem, jakmile tohle to se rozvíjí, tak je schopen vám třeba nařídit i nepřibližovat se k té vlastní nemovitosti.
Jo, takže je to celkem jako zajímavý. Jo? Takže pokud se tady bavíme o tom mít jeden byt, tak nebo jeden, dva byty, tak byste určitě nebavil o nějaký jako možnosti mít pasivní příjem. To rozhodně ne. Super. Děkujeme. Tak, super. Já si myslím, že jsme vyčerpali a myslím si, že máme poslední otázku a víceméně to tak nějak jakoby nějak uzavřeme, potom se k dalším otázkám zase dostaneme třeba někdy příště za měsíc, ale ta poslední otázka, kterou nejspíše stihneme dneska, tak je, jak do začátku začít podnikat a na co si dávat pozor. Tak nevím, kdo by chtěl třeba nějakou sem začít. Ty, mě napadá jedna taková myšlenka, která mi jako vklouzla do hlavy. A je třeba si definovat asi možnosti, a to primárně tři. Kolik na to mám peněz, kolik na to mám času a jaký mám znalosti v tom oboru, ve kterém chci rozvíjet to podnikání. Protože na některé podnikání nepotřebujete jako mít moc času, ale stačí, když budete mít peníze. Na některé podnikání nepotřebujete mít ani peníze, ani tolik času, ale potřebujete mít znalosti. Takže je třeba se jako vybalancovat tyhle ty věci a sám sobě si položit otázku, co k tomu podnikání potřebuji, jestli to jsou peníze, jestli to jsou znalosti, anebo jestli to je ten čas. Jo. A na co si dát pozor? Za mě teď mě napadlo, největší asi pozor, vemu to trošku možná jiným způsobem, bychom si měli dát paradoxně na naše nejbližší. Protože občas naše nejbližší rodina se nás snaží až tak moc chránit, až se nás jako podaří nás ubránit před tím potenciálním úspěchem. Takže občas si možná říct, podívat se na to, jaký ten člověk má výsledky v té dané oblasti a na základě toho si říct, jo, beru ten tvůj námět nebo tu tvoji poznámku jako relevantní, anebo ne. Já vždycky dávám příklad, hele, pokud se s mojí babičkou budu bavit o pečení, tak absolutně jako nemám šanci jako o čemkoliv diskutovat. Pokud se s mojí babičkou budu bavit dneska o vedení obchodního jednání, tak úplně si do toho jako nenechám kecat. Jako vyslechnu si ji, ale úplně jako si z toho jako nebudu jako brát nějaký jako závazný stanovisko. A logicky, pokud nás bolí zub, tak nepůjdem za automechanikem, ale půjdem za zubařem. Jo, a občas mi přijde, že ty lidi v té dnešní době jako ten selský rozum se jako zapnou a poslouchají názor lidí, kteří by vůbec jako neměli na to téma jakýkoliv názor jako znít znovu znášet. Kor ty naši nejbližší, kteří se nás tak moc snaží bránit. Super. Děkuju. Má někdo něco k tomu ještě dalšího? Co vás napadá? Já chci jenom říct, že to byla skvělá připomínka, protože tohle se děje asi každému z nás, mě nevíma je. A prostě opravdu ty třeba rodiče si myslí, že rozumí všemu, že prostě tou láskou nás ochrání, ale prostě ve výsledku nám škodí. Aniž by si to sami uvědomovali. Je zajímavý sledovat ty vzorce toho myšlení třeba těch našich rodičů, který jako vyrůstali v jiném režimu. A já to jako přidám ke své situaci, kdy mě bylo 19 let a zakládal jsem si IČO a měl jsem za sebou, dejme tomu nějakých půl rok, tři čtvrtě rok jako v korporátním zaměstnaně, zakládal jsem si IČO a měl jsem jako dělat obchodníka. A pamatuju si mamčiny slova, tyjo, neblbně, je to risk, tady máš těch 16 tisíc jasných, jako přece nebudeš riskovat to, že nebudeš mít na zaplacení zálohy. Ale pamatuju si, jako by to bylo včera. A najednou po třech měsících to začalo fungovat. A mamka, jo, jako mně se to líbí, že takhle jako komunikuješ s těma starostama, jo, s těma firmama. Já myslím si, že jsi jako udělal dobrý krok, jako. Takže občas někdo potřebuje jako vidět to prokopnutí, jako to, že už to jako jde, potřebuje vidět ty výsledky, ale to, co se dělo jako předtím, ta cesta k tomu, to ty lidi jako už jako nevidějí. Já si myslím, že občas to je tak, že jako v těch našich rodinách jsme vlastně jako takový jako průkopníci, pionýři. Jo, že vlastně nikdo před náma v rámci našich rodičů, prarodičů a tak dále, že vlastně nikdo z nás nemá vlastně žádného rodiče, který by jakoby podnikal. Jo, a to je vlastně jedno z těch požehnáních, které vlastně nám přišly do cesty z hlediska toho mentoringového programu, protože vlastně jsme se měli možnost dostat ke komunitě lidí, kteří prostě podnikají, kteří jsou praktici, kteří mají zkušenosti, kteří jsou ochotní
vést druhé lidi a předávat ty zkušenosti jako takové. Jo, že to nám hrozně moc pomohlo, protože jsme museli jako válčit sami a učit se sami a já jsem na to jako úplně nebyl nastavený. Ale neměl jsem se kde zeptat jinde. Jako já jsem neměl kde v rodině se v podstatě zeptat. To prostě nebylo prostě reálné, nebylo to možné. Takže to podnikatelské prostředí nebo mentoringový program tak nám prostě pomohlo učit se od lidí, kteří v tom mají nějakou zkušenost a kteří prostě mohou tu zkušenost jako předávat. Jo, to je tuším i jako často se říká, že prostě člověk, který má zkušenosti, tak není vydán na pospas člověku s teoriema. A to je přesně tady tenhle ten jakoby případ. Prostě jednoduše většina lidí má prostě nějaké teorie, má nějakou jako představu. A většina lidí si navíc jako myslí, že prostě podnikání musí být extrémně rizikové, řekněme, ale ono prostě nemusí. Prostě můžete začít prostě tak, že začnete vedle zaměstnání a nevydáváte si žádnému riziku. To jedině, co je risk, tak je vlastně ten váš čas a ta vaše energie. Ale to se vám vyplatí, pokudže prostě budete svědomitě pracovat na těch věcech, které máte pracovat, tak prostě postupně ty věci získáte zpátky. Postupně ta energie, nainvestovaná čas, nainvestované peníze, nainvestované, tak se vám prostě jednoduše vrátí. Jo, když budete chtít a budete usilovat o to, aby se vám vrátili. Jo, sami o sobě se to asi jako nestane se to lusknutím prstů, ale když prostě si zatím půjdete a budete jako mít styl bulldog a půjdete potom, tak to prostě jako přijde jednu dobu. Jo, a rozhodně se posunete. Jo, to podnikání vám rozhodně pomůže, když začnete podnikat vedle zaměstnání, tak vám pomůže i v tom zaměstnání. Protože prostě mentálně vyrostete. Stanete se silnější, stanete se lídrem, stanete se lepším komunikátorem, převezmete odpovědnost. A víte, co s váma udělají v zaměstnání? Povýší vás. Takže možná třeba úplně hnedka nejrychleji nevyděláte peníze v podnikání, ale v konečném sladku vyděláte peníze. Navýšíte svůj příjem. Třeba v zaměstnání. Protože prostě se stanete lepší. Protože prostě si toho někdo všimne. Protože začnete fungovat a myslet jiným způsobem, než jste mysleli doposud. Než myslí většina lidí, které máte kolem sebe v tom zaměstnání. Jo, takže jenom takový trošičku jako doplnění k tomu, co jste kluci říkali. Je ještě něco k tomu, nebo já k tomu mám ještě pár nějakých jako podnětů, ale nechci, když by vás ještě něco napadalo, tak pověste. Já bych tomu rád něco dodal. Jak jsem mluvil o tom mentoringovém programu, tak obrovská výhoda je ta, že když podnikáme skrze ten mentoringový program, tak zaprvé, jak jsi říkal, máme tady praktiky, kteří už tu cestu prošli, což v klasickém podnikání není. Tam jediný, kdo to umí, je konkurence a ta se snaží nás potopit. To je jedna věc. A druhá věc je, že tady v tom mentoringovém programu, že je spousta pozitivních lidí. Je tady pozitivní prostředí, což lidem taky chybí. Lidi dneska jsou ze všech směrů vystavený negativitě, protože prostě člověk tíhne k negativitě. Je to jednodušší, než myslet pozitivně. Jo. Takže to jsou dvě obrovské přidané hodnoty, které vlastně třeba mě osobně ten mentoringový program dal. Super. Já bych k tomu chtěla taky doplnit jeden úhel pohledu. Vrátím se trošku do té rodiny, protože co si budem povídat, nejvíc peněz se třeba točí v obchodě, takže jestliže si pořídím, řeknu, e-shop s kosmetikou, tak naučit rodinu, že prostě kosmetiku z někde drogerie nebo z DMka prostě od nich brát jako dárky nebudu. Protože jestliže mám svůj e-shop, nedávejte mě dárky, které jsou prostě z toho oboru. Jo? A je potřeba opravdu si za to stoupnout a ano, já mám ten obchod s takovýhlema produktama, jestliže je chci, tak budu používat i ze svého obchodu. Super. A to je potřeba rodinu taky naučit. Mm-hmm. Super. Tak, já jsem říkal, že tady mám ještě jednu takovou věc. Mě napadla při tom, co vlastně Přemek povídal, tak mě napadla jedna taková věc. A já vám zkusím nazdílet obrazovku, jestli to půjde. Já jsem to nikdy nedělal. Tak uvidíme, co se stane. Tak. Co vidíte? Vidíte něco? Jo. Super.
Tak já tady mám takovou jako jednoduchou infografiku, kterou už před nějakým časem jsem v podstatě jakoby objevil. A já to možná tak trošičku jenom jednoduše letmo přejdu, aby jsme trošičku možná dali dohromady, co vlastně jakoby, na čem postavit to své vlastně jako podnikání. Když se chystáte třeba si rozjet něco svého, tak si myslím, že je dobré zaměřit se na tyhle ty čtyři věci, které tady jsou jako strašně důležité. Tady vidíte vlastně čtyři velké kruhy, kde vlastně vidíte čísla, kde vlastně v jednom tom kruhu v levé horní obrazovce nebo v levém horním kruhu nalevo, tak tady vidíte svůj vlastní talent. A pravda je prostě taková, že to vaše podnikání byste vždy měli postavit na nějakých svých vlastních silných stránkách, na nějakých talentech, na něčem, co vám vlastně v podstatě jde hrozně moc snadno. A můžete dělat různorodé druhy podnikání, ale vždycky by tam mělo být to, že vy to máte postavené na svých vlastních silných stránkách, talentech, na něčem, v čem jste sakra dobří, v něčem, v čem prostě převyšujete ostatní, co vám jde vlastně relativně snadno, s čím jste byli zrození. Každý má nějaký talent, každý má nějaké jako silné stránky. Všichni máme nějaké, každý má nějaké jiné zpravidla. A pokud třeba neznáte ty svoje vlastní jako silné stránky, tak si najděte nějaký test talentu, test silných stránek, tuším se to jmenuje. Můžete vyzkoušet třeba i na internetu, si najděte 16personalitiestest.com, což je vlastně test 16 personalit. A najdete to i v češtině, je tam prostě nějakých pár otázek a můžete se podívat na ty otázky, dostanete nějakou odpověď, dostanete nějakou reflexi, sebereflexi v tom, v čem jste dobří, v čem třeba jakoby převyšujete ty ostatní a co jsou vaše jako silné stránky, talenty. Takže se na to třeba mrkněte, anebo prostě požádejte někoho, kdo vás dobře zná a vlastně se zeptejte, v čem jsem dobrý, pokud vy sami nevíte. Ale pokud jste nějakou dobu na světě, tak jako zpravidla tušíte, hele, v tomhle jsem dobrý, v tomhle tohle mi jde snadno, tohle mám rychleji než většina ostatních, tohle mě třeba baví. A vlastně tímhletím se dostávám i k tomu druhému kruhu, jo, kdy tady vidíte vlastně vášeň. Vy potřebujete cítit nějakou vášeň. Buď pro ten typ podnikání, nebo pro to, co vlastně tím podnikáním chcete získat, nebo prostě někde jinde. Prostě někde tam musí být vášeň, někde tam musí být silná touha, jo? Něco, co prostě vás naplňuje, co máte z toho skvělou energii. Ale prostě musíte tam cítit někde nějakým způsobem vášeň. Prostě buď skrze ten typ toho podnikání, nebo prostě způsob, jakým to děláte, nebo pro nějaký cíl, nějakou vizi, nějaké poslání, mějte tam nějakou silnou vášeň, protože pokud vás to nebude bavit, tak to pravděpodobně nebudete schopni dlouhodobě dělat. Nebude tam ta energie, nebudete přesvědčiví, nebudete mít postoj správný. Jo, takže najděte, měl by tam být nějaký průsečík mezi tím talentem a tou vášní jako takovou. Takže budete mít takový trošičku malinký domácí úkol, sedněte, popřemýšlejte o tom, co jsou vaše talenty, co jsou vaše vášně. Ale k tomu se přidává ještě ten třetí kruh. Potřeby a touhy trhu. Protože jako podnikat jenom tak, že prostě si řeknete, hele, já mám skvělý talent, mám prostě naprosto dokonalou vášeň, jsem úplně jako nadšený z toho, jsem extrémně motivovaný, excitovaný a bohu ví co, tak je skvělé, ale pokud zároveň neodpovídáte na potřeby trhu a touhy toho trhu a neřešíte problémy v nějaké konkrétní definované oblasti, no tak jako nevyděláte žádné peníze, protože nikdo se nestará o to, jestli jste nadšení a motivovaní, nebo jestli máte skvělý talent, jestli máte silné stránky. To je absolutně každému totálně ukradené. Jo, takže potřebujete řešit touhy a potřeby trhu. To, co ti lidé řeší, musíte vědět, musíte zjistit, co vlastně lidé mají za problémy a vaším úkolem jako podnikatele je řešit ty problémy a potřeby trhu. Protože když budete řešit, přinesete nějaké řešení na problémy druhých lidí, no tak vlastně přidáváte do jejich života nějakou přidanou hodnotu a na oproti hodnotě, kterou vy dáváte, což je to řešení, tak vlastně přitékají peníze, protože jsou lidé, kteří jsou ochotní zaplatit za vámi nabízené řešení. Jo, takže je to nezbytně silně důležitá součást. Nemůžete z té rovnice vyhodit ty lidi, nemůžete z toho vyhodit tu potřebu toho trhu. Jo? My třeba skrze mentoringový program vlastně uspokojujeme potřebu
lidí, po osobním rozvoji, po tom, že mají možnost dostat se ke skupině podnikatelů, kteří jim prostě pomůžou na té jejich vlastní cestě. A třeba potřebují i po tom, že lidé touží a chtějí rozjet si něco svého. Jo, takže to jsou třeba na mátku zrovna tři potřeby. A těch potřeb je víc, které uspokojujeme, ale prostě jenom takhle, jako co mě teďka jakoby napadlo. Takže musíte tam mít potřeby a touhy trhu. Jo, protože čím více lidem budete sloužit, čím více lidem přinesete kvalitnější, lepší hodnotu, službu, řešení, tím více lidí bude ochotných za tu službu platit, tím více vyděláte peněz. Jo, takže je to nezbytná součást. No a pak tam jsou samozřejmě nějaké vaše znalosti, nějaké vaše vědomosti, zkušenosti a vlastně to je zase něco, co přichází v podstatě s časem. Jo, protože možná na začátku toho podnikání nemáte kompletně všechny odpovědi, nemáte kompletně celé know-how, nevíte úplně všechno, ale to je OK. Je v pořádku nevědět všechno a začít. Protože tím, že začnete, tak se dozvíte, tak zjistíte, tak se naučíte, tak objevíte odpovědi. Jo, takže spoustu lidí drží nebo prostě mají strach z toho jako vyrazit na tu cestu, protože si myslí, já ještě všechno nevím. Víte co? Nikdy nebudete vědět všechno. Dneska je tolik informací, že nikdy nebudete schopni vědět všechno. To nejde, to není reálné v dnešní době. Jo, dneska je přeinformovaná doba. To bylo někdy, já nevím, v 18. století, kdy prostě lidi byli schopni obsáhnout veškerou vědomost z dvou ze tří oborů třeba. Jo? Dneska to není možné, dneska to není reálné, to nejde, nelze to. Ale to, co lze, je možné vyrazit na cestu, je možné začít. Jo? Když třeba zároveň začnete vedle toho zaměstnání, tak prostě to není ani nebezpečná cesta, prostě jenom začnete a začnete se učit. A to, co se učíte, tak dáváte do praxe. Chápete víc tím pádem ty věci. Získáváte nějakou moudrost, poučení. Příště to uděláte třeba lépe, pokud se to na poprvé nepovede. Jo? Takže získáváte a rozšiřujete ty své znalosti, vědomosti, dovednosti, zkušenosti a vlastně roste to vaše osobní know-how. Roste ta vaše osobní značka. A postupně ty věci jako poskládáte si, aby z toho mohlo vzniknout to ziskové podnikání jako takové. Tak. Já to asi teďka přestanu sdílet. Vrátím se, doufám, že to bylo vidět nějakým způsobem. Já to viděl. Super, výborně. Takže to jsou vlastně nějaké takové čtyři základní pilíře nebo kruhy, které vlastně v tom podnikání vám můžou pomoci. A ta infografika je si myslím jako dost důležitá, ale prostě jde o to, abyste si sedli a prostě ty věci jste si nějakým způsobem jako by napsali, popřemýšleli o tom. A pak máte možnost vlastně to podnikání nějakým způsobem rozjet. Tím, že třeba ten mentoringový program, o kterém se tady jako v podstatě pořád bavíme, tak vlastně vám pomůže s těma věcma to, že vám pomůže objevit třeba ty talenty, pomůže vám rozvinout tu vaši vášeň jako takovou. Máme nastavené ty věci takovým způsobem, že fakt řešíme problémy, potřeby trhu jako takového, takže prostě jenom se naučíte vlastně ty problémy, potřeby řešit a to se dá naučit. A máte možnost získat od mentorů, kteří mají zkušenosti, jsou praktici, tak máte možnost získat znalosti, vědomosti a dovednosti postupně si z toho jako přetvořit. Takže vlastně je to tady jakoby nachystané, ale vlastně musíte si to nějakým způsobem jako poskládat. A musí to stát na vašich silných stránkách, protože to nemůže být, nemáte stejné stránky, jako mám já, nebo jako má Přemek. My jsme prostě jako jiní, nebo jako má Jindra. Každý z nás je prostě jiný. Ale vy potřebujete najít ten svůj vlastní úhel pohledu. Způsob. Tak, za mě asi vše. A to jsem k tomu tak nějak v krátkosti chtěl říct. Máte k tomu ještě někdo něco? Jestli bych mohl ještě na rozloučenou pár myšlenek. Já bych chtěl ještě navázat na Přemka, který tady říkal, ať si dáváme pozor na ty lidi, kteří nám jsou nejvíc blízko, protože oni zpravidla všichni lidi, kterým na nás záleží, se nám vždycky snaží jako pomoct a chtějí pro nás to nejlepší, ale přijde mi, že ne vždycky vědí, co je pro nás to nejlepší. Takže už mi párkrát bylo razeno nějak, co jsem nakonec vyhodnotil, že by mi ve výsledku jako nepomohlo v tom, co chci. Chtěl bych vás povzbudit, abyste si jako to nenechali ukrást. A pokud je něco, co chcete dělat, a třeba vás to někdo nepodporuje na začátku, tak i přesto to udělejte.
A vytrvejte v tom, protože jak se vám začne dařit, tak oni vás ty lidi začnou podporovat najednou. A ještě budou nakonec rádi, že jste v tom vytrvali a že jste nakonec jako neposlechli. Že mě taky jakoby rodina odrazovala od tohohle z toho všeho. Ze začátku teď už je to jako lepší, ale určitě to stojí za to a pokud něco chcete, tak prostě si to nenechte vzít hlavně a vyzkoušejte to minimálně. A poslední věta, jestli můžu ještě, tak otázka byla, jak do začátku začít podnikat, na co si dávat pozor. Už to tady bylo řečeno, ale ve chvíli, kdy chcete uspět v nějakém oboru, najdete někoho, kdo je v něm úspěšný a bude ochoten vám jako radit a říkat vám, co máte dělat, tak tím se zbavíte 99% chyb, dejme tomu, který byste udělali, když byste se do toho pustili sami. A ušetříte tím spoustu času a věřím, že i jako spoustu peněz. Že pokud chcete uspět v nějakém oboru, najděte někoho, kdo je v něm úspěšný a přesvědčte ho, aby vám radil. Pak dělejte to, co vám radí a uspějete. Super. Děkuju, Marku. Skvělá tečka. Paráda. Paráda. Skvěle. Přátelé, náš čas se nachýlil. Já si myslím, že to dneska bylo opět výživné. Že jsme pár otázek jsme odstřelili, řekněme, odpověděli jsme na ně. Mě to nesmírně bavilo dneska, to bylo fajn. A myslím si, že se těším na další díl. Když bude zase nějaká otázka, tak samozřejmě pište, my vám na ně postupně odpovíme. No a z mé strany dneska všechno, užijte si skvělý večer, doufám, že jsme vás nabili energii a těším se na nějaké další naše setkání. Předávám slovo. Přemku, třeba. Za to, že jste tu byli a těším se zase příště. Super, děkuji. Marku, poslední rozloučení. Já chci taky poděkovat, spousta inspirace pro mě samozřejmě. Tam, že se vám předali trošku energie a něco málo, co třeba využijete. A určitě se budu těšit na příští setkání. Hezký večer všem. Děkujeme. Jindro? Byla jsem tu s váma velice ráda. Doufám, že budou nějaké další otázky na mě, když teda říkám já. Když se rozpovídám, tak bych obsáhla celou hodinu sama. Takže děkuju za to, že jsem se mohla vyjádřit taky a těším se na příští. Super. Děkuju. Já bych chtěl taky poděkovat za to, že jsem tady mohl být a na závěr bych vám chtěl říct dvě věci. Za prvé, nenechte si ukrást svůj sen. Super. A za druhé, kontrolujte své myšlení, protože na tom závisí úplně všechno. Super. Napoleon Hill píše, že lidem byl dán dar, že můžou mít myšlení pod kontrolou, ale většina lidí toho nevyužívá. Tak bych vás chtěl vyzvat, ať to děláte, protože to jde. Za mě takhle všechno. Super. A o tom myšlení možná někdy zase příště, třeba v nějakých dalších otázkách. Takže přátelé, přeju vám krásný zbytek večera, mějte se fantasticky a zase někdy. Ahoj, čau, naschledanou. Ahoj. Ahoj. Hezký večer. Naschledanou.